A máme dneska poslední únorový den a vyrážíme na další etapu. Na výlet na kolech. Tady parkujeme tady ve vesničce, jak pak se to tady jmenuje, Alenko? Kalapanízo. A jedeme tam. Je naše hora u Kalabardiny, tam ta vzadu, jak je tam vidět u moře. A my jedeme kousíček přední tady do Agilasu. Tady po těch... My si to tady štrádujeme krásně po promenádě. Pa. My už míříme tady pod tu horu a podle ní pojedeme doprava. Rozjas! No právě jsme se dostali na železniční stanici Charavia. Tady nedaleko nad městečkem Agilas, který je tam pod náma dole. Je přátelé, po vzoru Indiánů jsem si právě poslechnul, jestli se blíží vlak. No a to už se pomalu stáčíme takhle podle hor. Skleníkem a tamhle dolů, tam je Agilas. A dostali jsme se až na okraj Borovýho lesa. Máme zase u polovinu dnešní trasy. To tady přístavu v Agilasu. Nádhernou, takový malý přístav soukromý. A dáme si tady svačinku, nebo obídek. No a pokračujeme za chviličku dál. A to už se dostáváme zpátky do San Juanu. Za chvilku odbočíme tady na pěší zónu a pojedeme po pěší zóně zpátky až domů. Perfecto. Super. Právě posledních pár metrů. Tak a máme za sebou podle mě 38,9. Tak to zprůměrujeme a je to 40.